Ostrovecká nemocnice připravuje nový centrální příjem pacientů. Námrazu u jaderné elektrárny hlídá semafor. Sdružení Míša a Míša uspořádalo další country bál. Příjemný podzimní den, milí diváci. I dnes jsme pro vás připravili přehled zajímavostí z našeho regionu. Vítejte u televizních obrazovek. Nový centrální příjem chystá pro pacienty Jindřichohradecká nemocnice. Po možnosti parkování v areálu nemocnice nebo nově vzniklé lékárně to bude další ze série změn, které pacienty čekají. Další novinkou je v prosinci plánované stěhování oddělení z původního pavilonu D do nově postavené budovy. Vedení nemocnice chce v prostorech, kde se nyní nachází prodejna zdravotních pomůcek, zřídit nový centrální příjem pacientů. Cílem je zabránit tomu, aby lidé po nemocnici bloudili. Pacienti, které by přivezla sanitka, by prošli přes expektační lůžka urgentního příjmu a pak by se rozhodlo, na jaké oddělení budou přijati. Na novém centrálním příjmu pacientů začne Jindřichohradecká nemocnice pracovat na začátku příštího roku. Dále tu chtějí pro pacienty a návštěvy připravit naváděcí systém. Barevné linky by je provedly nemocnicí od vstupu až na oddělení, které hledají. U jaderné elektrárny Dukovany varuje řidiče před námrazou na silnici semafor. Oranžové světlo se rozbliká vždy, pokud hrozí nebezpečí smyku. Nový detektor hlídá oba hlavní příjezdy k elektrárně. Právě v těchto místech je riziko náledí nebo námrazy kvůli mrholení z chladicích věží dvakrát větší než kdekoliv jinde na Vysočině. Čidla na silnici jsou zalitá přímo do asfaltu. Měří se teplota povrchu silnice a vlhkost vzduchu. To vše se vyhodnotí a když jsou podmínky pro vznik námrazy, rozbliká se výstražné světlo. Důvodem k opatření je pára, která odchází z chladicích věží elektrárny. Věže mají velmi silný tah a část vody, která se tam ochlazuje, sebou strhávají. Voda pak padá na pole i vedle na silnici. Řidiči si zařízení pochvalují. Detektory jsou u Dukovan 2, jeden mezi obcí Slavětice a elektrárnou a druhý u obce Dukovany. Dobrovolníci v sobotu vybírali potraviny pro lidi v nouzi při první národní potravinové sbírce. Připojili se do ní i Jihočeši. V Českých Budějovicích darovali 900 kg trvanlivých potravin. Nejčastěji to byla mouka, mléko, těstoviny a luštěniny. Občanské sdružení Míša a Míša, které v Třebíči pomáhá handicapovaným, funguje jen zhruba 16 měsíců. I za tak krátkou dobu ale dokázalo uspořádat řadu akcí a podniků. Jimi se snažilo poukázat na to, že postižení žijí mezi námi a potřebují naši pomoc. Mezi největší akce, které Míša a Míša v loňském roce připravili, patřil například svatební veletrh, charitativní ples nebo country bál. A protože jeho první ročník zaznamenal nebývalý úspěch, rozhodli se členové sdružení uspořádat jeho pokračování. Druhý ročník country bálu proběhl v sobotu 16. listopadu ve velkém sále Třebíčského kulturního domu Hájek, který byl stejně jako loni zaplněn do posledního místa. Ujít si ho nenechali jak handicapovaní, tak i zdraví příznivci sdružení, ale samozřejmě i milovníci country hudby. Nikdo z hostů rozhodně nebyl zklamán, protože k tanci i poslechu jim písničky Michala Tučného, Babiho Daňka a dalších interpretů zahrála kapela Starý kolena. Taneční skupina Dance Step jim předvedla, jak správně tančit na country hudbu a jako bonus je čekala módní přehlídka. V ní se jako modelky a model představili klienti a spolupracovníci sdružení, kteří sami na sobě předvedli oblečení ze svého obchůdku na Karlově náměstí. Tam jsou k dostání i kresby a výrobky vytvořené handicapovanými, které na country bálu byly součástí tomboly. I druhý ročník country bálu Třebíčského sdružení Míša a Míša tak proběhl k naprosté spokojenosti všech návštěvníků. Můžeme tedy věřit, že stejně úspěšný bude i druhý ročník charitativního plesu, který nás čeká za několik měsíců. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. A jsme na konci dnešních minut regionu. Nezapomeňte, že ještě můžete sledovat magazín z Českého Krumlova. Na viděnou. Počasí vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Jak bude? Bude zima. Kolik bude stupňů? 6 stupňů.
Jak bude foukat vítr? 6 metrů za sekundu. A jaké bude bio? 2. Silnice první třídy číslo 19 je v katastru obce Milevsko úplně uzavřena z důvodu rekonstrukce mostu. Veškerá doprava je svedena na provizorní komunikaci a na provizorní okružní křižovatku. Uzavírka potrvá do 30. listopadu. Třetí meandr řeky Vltavy, téma, které radnice řeší již řadu let. Vyspovídali jsme tedy nového místostarostu města, pana inženýra Hermana. Tak nás na tomto, v tomto území čeká teď de facto finální fáze revitalizace toho území, které vlastně probíhá už notou řádku let. Získali jsme na dokončení revitalizace zhruba 7 milionů korun a my díky těmto prostředkům budeme schopni prakticky provést tu poslední fázi revitalizace, která spočívá v propojení prakticky toho cestního systému od městského parku až po Růžovou zahradu. Od mostu Edvarda Beneše vcházíme vlastně podél školy v Linecké, podél Vltavy a zde už vlastně by ty prostředky měly být použity právě na revitalizaci té přístupové trasy a to je vstupní zóny do městského parku. Pak procházíme už s revitalizovaným městským parkem a dostáváme se k parkovišti, které je také kompletně zrekonstruované, až pod most a pokračuje potom na dětské dopravní hřiště. Z dětského dopravního hřiště se dostáváme prakticky pod ony jižní terasy, ve kterých stojí již zrekonstruovaný, zrehabilitovaný ateliér Egona Šíleho. My zpřístupníme celý ten, pracovně tomu říkáme, třetí meandr Vltavy, kdy lidé můžou odejít z centra města, z Benešova mostu a udělat ten okruh. Když se nebudu chtít jenom procházet, chybí nám tady samozřejmě díky tomu, že jsme historické město, hladké plochy pro dnes velmi populární inline. Městský park po obvodu prakticky nebo podél Vltavy má asfaltový povrch, kde už dneska děti jezdí na kolečkách, případně i na brusličkách. Určitě to není na nějaký velký sport pro dospělí, protože by to asi nešlo zkombinovat s kočárky a tak dále, ale prakticky z toho městského parku bychom se právě dostali podél parkoviště, podél řeky, kde bude asfaltový chodníček a kde by tedy děti mohly pokračovat dál až na ono dětské hřiště. A kdy se můžeme těšit, že tohle všechno bude možno používat? Já doufám, že by se to v příštím roce mohlo všechno povést. Devátého listopadu byla v sále prelatury v Českém Krumlově slavnostně zahájena výstava originálních panenek, které na podporu projektu UNICEF vytvořili děti z pěstounských rodin v rámci skupinové arteterapie. Pro UNICEF návštěva Českého Krumlova je opravdu velká věc, protože tady nemýváme často akce. Jsme rádi, že nás oslovilo vlastně občanské sdružení Paventia a že jsme společně uskutečnili výstavu Děti pomáhají dětem, kde jsme vlastně, nebo občanské sdružení Paventia s dětma z pestounských rodin vyrábělo panenky pro UNICEF. Já ukážu hned jednu panenku. Vlastně děti z pěstounských rodin se učili základům lidských práv, což je vlastně osvěta UNICEFu a díky panenkám UNICEF, které vlastně proočkují děti v rozvojových zemích, možná i pomůžu nějakým jiným dětem. Takže děti se naučili jak základy lidských práv, tak jak je důležité pomáhat ostatním a taky vlastně, že všude na světě jsou děti, které bohužel mají méně štěstí, než třeba i děti, které jsou tady v České republice, nežijí v své biologické rodině. Je to projekt Děti pomáhají dětem, který se konal ve spolupráci s dětským výborem UNICEF a městskou knihovnou v Českém Krumlově. Děti v rámci skupinové arteterapie vytvořily panenky a
věnovali jsme je na podporu UNICEFu. Každá panenka se potom prodá a výtěžek z té prodejní ceny zafinancuje očkování pro jedno dítě, konkrétní dítě někde v rozvojové zemi. Kde všude se takové akce konají v České republice? Podobné akce se konají po celé České republice. Teď nejbližší akce bude v Praze, kde známé osobnosti právě dělali také panenky. A v Jihočeském kraji? Obávám se, že v Jihočeském kraji jsme nyní jediní. Zahradní slavnost vína, která se konala v sobotu 16. listopadu v zahradě pivovaru Eggenberg, přilákala stovky milovníků vína. Návštěvníci mohli ochutnat více než 100 vzorků vín od 15 tuzemských i zahraničních vinařů. Byla zde zastoupena vína z Itálie, Německa a Rakouska a samozřejmě z Čech a Moravy. Program ve vyhřívaném stanu nabídl mimo jiné i rozhovory s vinaři a hudební vystoupení kapel Chlapi v sobě a Medicimbal. Vína, která návštěvníky zaujala, si přímo na místě za zvýhodněné ceny mohli zakoupit a na památku si odnesli upomínkovou degustační skleničku. Přesto se našli i tací, kteří dali přednost tradičnímu českému nápoji pivu. Tato zahradní slavnost vína je vyvrcholením festivalu vína, který byl zahájen v Českém Krumlově přesně na svatého Martina v 11 hodin 11 minut 11. listopadu. Doktor, přijmi dovolen jednu skleničku denně. Festival vína bude pokračovat celou řadou dalších aktivit. Proto v programu nechybí 11 doprovodných akcí kombinujících víno, gastronomii a kulturu. Po celou dobu trvání festivalu si budete moci například dopřát jedinečnou aromaterapeutickou masáž Dotek vína. Masáž, která je inspirována prosluněným pálavským vinohradem, vám poskytne zážitek z harmonie vůní evokujících citrusové aroma bílého vína s dozvukem rozkvetlých bylin v kombinaci s účinkem oleje z jader vinných hroznů a jader meruněk.